A jeď pěkně. A dojď Vojtu, Páťo, šlapej. Dojď Vojtíška. Makej, makej. Krásný kopeček, pak tam bude ostrá zatáčka. No, jeď, jeď. Tady musíš zatočit, tady budeš mít do kopce, tady, abys to vyjel, tak se musíš rozjet tady doprava. Tady se musíš rozjet, Páťo. Šlapej. Šlapej, šlapej, hele, a dej to, zkus to vyjet celý. Zkus to, Páťo. Dáš to, zkus to. Rozjel jsi se dobře. Ještě, už seš tam zatoč, doleva už seš to a můžeš jít dál. Možně. Výborně. Výborně. Jsem nažil. Jsem zvíra. Super.